Tvrdé boje, kvalitní zahraniční konkurence i skvělá organizace. Takový byl další ročník mezinárodní soutěže v karate s názvem Grand Prix Hradec Králové. Letos na tento prestižní závod dorazilo přes 1200 borců v karate z celé Evropy. Na několika tatami se soutěžilo v nejrůznějších věkových kategoriích i disciplínách. Pro karate musí mít závodníci určité předpoklady. Sportovní karate je trošku odlišné od tradičního cvičení karate, protože tradiční cvičení karate je určeno absolutně pro všechny, naopak možná pro ty, kteří nejsou tak talentovaní, těm prospívá nejvíce. Samozřejmě sportovní karate je náročné na fyzické aspekty, na technické věci, je tam určitě na ten absolutní vrchol potřeba trochu talentu, pohybové schopnosti a podobně a také takové odvahy toho vnitřního soustředění, koncentrace, bojovnosti a tak dále. Takže samozřejmě je to poměrně náročný sport, je to bojový sport, ale zároveň je tam absolutní kontrola těch technik, aby nedošlo k zranění, takže to je zejména třeba pro děti velmi náročné. To, že je karate náročné, připouštějí i ti nejmenší závodníci. Trénuji 4x týdně a je to dřina. Grand Prix Hradec Králové je prestižní záležitostí, která má v Evropě velký ohlas. Jezdíme do Hradce Králové už tak možná 7 let a moc rádi, protože je to turnaj opravdu evropských kvalit. Je tu spoustu kvalitních závodníků a velká konkurence, což je to nejdůležitější, aby ty naše svěřenci rostly prostě na kvalitních závodníkách. Akce má dlouholetou tradici. Letos se konal už její 16. ročník a pořádají Královéhradecký klub SK Karate Spartak s Českým svazem karate a dalšími subjekty. Akci podporuje i statutární město Hradec Králové.